Už nám začalo sluníčko. A ty pan? Ty pan, nech ten zapalovač. A to nesmíš. Ne, dej. To je nebezpečný. Dáme si? Ne. Nemi to! Spálíš se. Dej, spálíš se. Udláš au. Udláš bací. Pojď. No. Tak a to Tyfon, co teďka uděláme? Ano. Zadupeme. Pořádně. Tak. No. A pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte kolik Tyfanko lajků? Tyfan, kolik mají lidi dát lajků? 8? Tak jo, teda. Lidi, pokud se vám líbí tohle video, tak dejte 8 lajků. A dislajků dejte klidně víc. A teda nazdar.